Vydavatelství Tebe nás uvádí, Kamil Pešťák a nad tím vším je slunce. To se tmu, to se prolíná. Tam v rudých horách bílý sníh. Krvavé stopy překrývá, kdy něco končí a kdy začíná. Část první. Kapitola první. Bormio, Itálie, květen 2004. Paprsky jarního slunce již zasáhly střechy starobilého Bormia, ale vzduch byl po nočním mrazíku ještě ostrý jako břitva. Zatímco na hřebenech hor se už prudké světlo odráželo od sněhových plání, dole v uzonkých uličkách města panoval hluboký stín a chlad. Bylo ticho. Všechno tady mělo svůj čas. Mimo hlavní turistickou sezónu, jakoby i slunce bylo pomalejší. Také v ulici Via Santa Barbara se převaloval líný klid. Řídká moderní zástavba vně historického centra tady ale otevírala výhled směrem k ortlerskému masivu a k silnici, která se v prvních serpentinách nad městem vydávala nekonečným stoupáním k legendárnímu průsmiku Paso Stelvio. Na dětském hřišti před penzionem Gardenia už sluníčko vysoušelo kapky rosy na perfektně střiženém trávníku. Dveře apartmánového domu se otevřely a na vydlážděné prostranství vyšel starší, vysoký muž v cyklistickém oblečení. V první chvilce se mírně otřásl zimou, potom vystoupil ze stínu budovy a schutí se nadechl syrového vzduchu. Zamžoural do ostrého slunečního svitu. Rychle si nasadil sportovní brýle a protáhl se. Bolelo to. Cítil, že začíná být dost rozlámaný. Výšky v horách s podstatně mladšími parťáky mu dávali zabrat. Už bych s tím měl možná trochu brzdit, pomyslel si. Před měsícem oslavil 57. narozeniny, ale zatím byl zdravý a ve formě. Už klíbil se a v cyklistických tretrách opatrně doklapal ke dveřím garáže, kde měl zavřený svůj stroj. Není to zas tak hrozné, dnes to ještě nahoru vyjedu, zítra zabalím kufry a hurá domů. Rodil se nádherný den, jakoby předurčený pro dnešní úkol. Ráno mu netrpělivost nedala dospat. Naprosto nečekané zakončení jeho sportovního pobytu v Bormiu ho vzrušovalo. Po mnoha letech snad dnes přijde na kloub staré zádě. Ani s tím už nepočítal. Je to pravda. Všechno má svůj čas. Spokojeně si mumlal pro sebe. Mobilní telefon v kapse se nekompromisně rozdrnčel přesně v okamžiku, kdy se rozhodl nasednout na kolo. Sakra! Snažil se rychle přístroji vytáhnout z nepromokavého obalu. S uspokojením si přečetl jméno volajícího a rychle hovor přijal. Tady profa, ahoj kotě, tak co si zjistila? S netrpělivostí v hlase okamžitě kladl otázku. Chvilku mlčky poslouchal, kýval hlavou, sedě opřený o rám kola. Začal se pro sebe usmívat. To vypadá moc zajímavě. Díky za informace, doufám, že se příští týden uvidíme. Zvu tě na skleničku. Usmíval se ještě více. Teď už musím mazat, mám to pěkně daleko a do kopce. Tak zatím ahoj. Spokojeně vypnul telefon a uložil ho do zadní kapsy dresu. No, už mě dej pokoj ty mobilní otravo. Na jednu stranu moderní informační prostředky využíval a usnadňovali mu práci. Na druhou ho jejich neodbytnost často rozptylovala a znervozňovala. Vzpomínal na období s pevnou telefonní linkou – Taky to všechno fungovalo a někdy i lépe. V zápětí sám sebe napomenul, že přemýšlí jako stařec. Zakroutil hlavou a vyhoupl se do sedla svého kola. Trochu ho přitom píchlo v zádech, ale dělal jako by nic. Schutí se opřel do pedálů. Asfalt na Via Alforte cestou do historického centra rychle ubíhal pod hladkými plášti karbonového stroje. Provoz byl teď po ránu téměř nulový. Profa cítil radost z pohybu a užíval si ničím nerušenou jízdu. Když minul park po pravé ruce, zatočil mírně doprava. Stěny starobilých domů, jako by se před ním rozestoupily, a on se uzounkým průjezdem prosmíkl na Via della Vittoria. Prudce se svažující dlážděná ulička ho neomylně vyprskla přímo v srdci 2000 let starého lombardského města. Stejně jako zbytek centra, i Piazza Cavour byla ještě poznamenaná včerejší oslavou dojezdy etapy Giro d'Italia. Růžově odekorované výlohy, cáry růžových novin na nároží a další zbytky slavnostní výzdoby vypadaly v chladném ránu na lidu prázdném náměstí trochu nemístně. Večer tu byl ale úplně jiný. Profasy vzpomněl na veselé, barevně vyladěné srocení cyklistických fanoušků, kteří si užívali svůj svátek až dlouho do noci. Právě projížděl kolem terasy restaurantu, kde včera seděl. Tady se k němu dostala osudná fotografie, která rozhodla o cíli dnešního výletu. Prolétl skloněným náměstíčkem a zastavil na konci uličky Via Morcelli. Po mostě přes říčku Adda a přes hlavní silnici pomalu a rozvážně přecházelo stádo krav. Velké zvonce jim bimbaly na krku v rytmu loudavé chůze, a silnice za nimi byla potřísněna vonavými koláči. Doprava se zastavila. Využil toho a doplnil si vodu ze staleté kašny na rohu vedlejšího domu. Hmm, některé věci ani informační, ani žádná jiná revoluce nezmění, proběhlo mu hlavou. Stejně nezměněná zůstává už tisíce let lidská přirozenost se vším, co k ní patří. Kapitola 2. Osada věrní Kazachstán. Prosinec 1910. Bylo už po třetí hodině ranní, když Aminu Skorilovou probudilo v její komůrce vrzání dveří a polohlasné opilecké mumlání. Zachvěla se strachem a instinktivně se stočila na malém tvrdém lůžku do klubka. Ve vedlejší jediné obytné místnosti jejich nuzného domku se ozvalo cinknutí sklenice a šoupání židle. Ještě nemá dost, pomyslela si Amina a rukou se dotkla srsti šedého psíka, který se neklidně vrtěl u hlavy jejího lůžka, jako by u něj hledala jistotu. Dej bože, ať usne, ať mě dnes v noci nechá být, prosím, modlila se tiše. Hrůzou téměř nedýchala. Otevřenýma očima zírala směrem ke dveřím komůrky, kde škvírou prosvítal proužek matného žlutého světla z petrolejové lampy. Chvilku panovalo ticho. Potom se ozvalo hlasité říhnutí. A min nervózně polkla. Začínala jí být zima, ale bála se pohnout a přitáhnout si tvrdou a kousavou pokrývku k bradě. Zaslechla tupý úder hlavy o stolní desku a řinčení skla z rozbité sklenice. Následovalo hrubé klení a znovu šoupání židle. Peze zvedl hlavu a celý se naježil. Přejela mu rukou po hřbetu. Klid, Borisku, jen klid. Sama se ale začala nekontrolovatelně třást. Nepravidelné, klopítavé kroky rozvrzaly hrubou prkenou podlahu blížili se ke dveřím komůrky. A Mina objala rukama své obrovské vzedmuté břicho, zavřela oči a přitiskla hlavu na prsa. Zvuky kroků ukončila znovu tupá rána, tentokrát do nízkého rámu dveří a bolestivý vzdech. Potom se celý domek zachvěl pádem mohutného těla na zem. Bylo znovu ticho, jen pes zakňučel. Oddychla si. Dnes se Ivan vyspí na tvrdé zemi. K jejímu štěstí. Jindy to končilo hůř. Manžel se vracel v tomhle stavu několikrát týdně a domáhal se svých práv za každou cenu. Nešetřil ranami ani nadávkami. Byl odporný. Smrděl potem a kořelkou funělý do obličeje, zatímco přirážel jako králík. Snažila se nedat na sobě nic znát a koukala se do stropu. Přestože u nich doma se praktikovalo náboženství jen velmi vlažně, byla vychovaná v islámské tradici a chápala, že s tím nic neudělá. Čím rychleji si to odbil, tím lépe. Svalil se potom vedle na záda a s opileckým chroptěním okamžitě usnul jako špalek. V poslední době při svém pokročilém těhotenství ale začala mít strach – Občas byl téměř nepříčetný. nenáviděl ho. Tak to ale nebývalo vždy. Dnes už to téměř nechápala, ale před třemi lety, když si pro ně přišel do její rodné jurty, se jí zdál krásný. Veliký blondýn se zrzavými vousy vypadal mezi drobnými kazachy v rodinném klanu jako zjevení. Přišel s ukrajinskými kolonisty. Byl pracovitý a úctivý. Otec nebyl z hromotluckého dřevorubce nijak nadšený, ale určitý obnos lesknoucích se rublíků ho celkem snadno přesvědčil, aby zapomněl i na to málo, co z něj ještě dělalo pravověrného. A tak se mladoučká dívka s černou hřívou, kulatým obličejem a snějícíma se šikmýma očima stěhovala do malé roubenky na okraji pomalu se rozvíjející osady věrněji. To jí nebylo ještě ani sedmnáct. Teď si ale připadala tak na šedesát. Opatrně se otočila na lůžku do trochu pohodlnější polohy na druhém boku. Neformné břicho se přehouplo. Pohladila si ho rukou a cítila uvnitř pohyb. Uvědomila si, že pláče. Otřela slzy do rukávů noční košile a přitáhla si deku. Venku mrzlo a v komůrce nebylo o moc tepleji. Pokoušela se znovu spát. Pes začal vít asi půl hodiny poté, co se jí podařilo usnout. Poslepu se ho pokusila pohladit. Pst, tiše borí, ještě je noc. Mumlala na něj v polospánku. Boris dvakrát pronikavě vyštěkl, chytil jí za ruká v chatrné košilky a snažil se jí vytáhnout ven z postele. To jí úplně vzbudilo. No tak, co je s tebou? Vstyčela se na lokti a snažila se mu opatrně vyrvat rukáv v tlamy. Látka s praskotem povolila. Pes začal znovu štěkat. Oběhl dvakrát do dokola jako šílený, chvilku škrábal na dveře a potom se znovu vrhl na Aminu. Co děláš, ty blázné? Dokonale se probrala a snažila se těžko pádně vstát z postele. Po paměti přes sebe přehodila vlněný plét a se štěkajícím Borisem u nohou opatrně vyrazila k prosvítajícím dveřím. Co se tady děje, to není normální. Tělem se jí znovu rozlil pocit strachu. Ještě nikdy neviděla psa takhle řádit. Obyčejně to bylo celkem milé a líné zvíře otevřela a vstoupila do matně osvětlené místnosti. Petrolejka stála na kraji hrubého stolu hned vedle téměř plné láhve kořalky. Ivan Skorilov ležel pod stolem na zádech a na hlavě měl obrovskou bouli a krvavý šrám. Bílé chlupaté břicho mu vylézalo z košile a kalhoty v rozkroku měl stmavlé močí. Chrápal. A Mina ho s odporem překročila. Vydala se za bláznivě vyvádějícím Borisem, který dorážel na masivní vchodové dveře roubenky. Ničemu nerozuměla. Musím se podívat ven, možná to je jen nějaké zvíře. Zloděj by už dávno utekl, když ten pes takhle vyvádí. Navíc, co by tady asi tak hledal? Napadlo ji, když se rozhlédla ponuzné světnici. Nazula si na bosé nohy dřeváky. Pod nohama jí zaskřípaly střepy z rozbité sklenice. Oblékla obstarožní zimníček podšitý vypelichanou králičinou, který se nedal přes vzduté břicho zapnout a přes hlavu si přehodila plét. Peze zatím netrpělivě střečkoval u dveří. A mně se zdálo, že v jeho očích vidí hrůzu. Otevřela těžké dveře. Do tváře jí dýchl závan mrazivé noci. Zvíře okamžitě vyběhlo z domu, okus dál se zastavilo a štěkalo směrem k ní. Překonala strach a vyšla za ním ven, až před dřevěný plot miniaturní zahrádky. To jí zachránilo život. Architekt Zenkov byl v šoku. Nedbale oblečený vyběhl ze svého domu, jakmile ucítil první otřesy. Všechno, co v obci za poslední léta vybudoval, bylo v ohrožení. Kolem něj se odehrávala skáza. Kamené a cihlové domy v okolí se úplně nebo částečně bortily. Vystrašení lidé bezcílně pobíhali po ulicích a snažili se zachránit nějaký majetek nebo jen holý život. Zenkov se rozběhl. Moutný otřes mu ale podrazil nohy. Dopadl na tvrdou zem, do slabé vrstvy zmrzlého sněhu. Zároveň. Z bolestí si uvědomil, že vůbec nemá strach o život. Katedrála, jeho vrcholné dílo, to byla jediná věc, kterou měl na mysli. Bůh nemůže být tak krutý, blesklo mu hlavou. Okolní apokalypsa, nasvícená temně šedým přísvitem, ho ale utvrzovala o opaku. Zvedl se a tápavou chůzí se znovu vydal furmanovou ulicí. Kolem se prohnalo stádečko vyplašených koní s šílenstvím v očích. Měl co dělat, aby se jim stačil vyhnout. Znovu další silný otřes. Cibulovitá věžička měšťanského domu se odloupla jako zralé jablko a roztříštila se s hlučným křachnutím na ulici. Bylo to ochlup. Částečky cihlové tříště ho zasáhly do obličeje. Ano, počítali s Pavlem při projektování chrámu se zemětřesením. Nakonec bylo tomu sotva 25 let, co věrný v podstatě přestal existovat. Ale teď, když k tomu opravdu znovu došlo, setřel si krev z čela. Žaludek se mu svíral strachem. Spěchal dál směrem k návrší, kde několik let budoval své vrcholné dílo. Městečko za jeho zády ozařovaly záblesky prvních požárů. Jen to ne, všechno jen ne oheň. Jeho chlouba byla postavena pouze ze dřeva, a to včetně spojovacích materiálů. Požár by měl katastrofální následky. Přidal do kroku, ale další mohutný otřes jim smíkl znovu na zem. Stromy v aleji před ním byly vyvrácené z kořenou, ležely přes silnici. Když je namáhavě přelezl a uběhl ještě pár metrů, Otevřel se mu výhled směrem k chrámu. Siluety věže a kopulí katedrály svaté Sofie Turkestánské se rýsovaly proti šedému nebi. Ona stojí. Slzy štěstí mu zalily oči. Teď už to musí vydržet, Bože, prosím, prosím. Kolem se zbíhali další lidé, nevěřícně hledíce, na více než 50 metrovou věž, která odolávala silnému zemětřesení. Někteří z nich přišli během poslední půl hodiny téměř o všechno, ale při pohledu na stále nepoškozený kostel spatřil v jejich očích záblesky radosti a naděje. Dobrá práce, objel ho dojatě jeden ze spolupracovníků. Ještě není konec, Pavle, ale myslím, že vydrží určitě ještě pár let, vydechl Zenkov. Seděla na studené zmrzlé zemi s nohama stočenýma pod sebou. Jednou rukou se opírala o sníh a druhou držela na břiše, jako by chtěla bránit své ještě nenarozené dítě. Nevěřícně hleděla na hrůzné divadlo před sebou. Do té chvíle výjící pesí strčil hlavu do podpaží. Již při prvním záchvěvu země ztratila Amina sílu cokoliv udělat. Bylo to stejně zbytečné. Padla na kolena a jenom čekala, co se bude dít. Země před jejíma očima se otevřela a jejich roubenka se naklonila a převrátila téměř na bok. Střecha se odloupla jako kousek perníku a odkutálela se s rachotem o kus dál. Obrovská asi metr a půl široká černá trhlina s praskotem rozporcovala zemi. Prasklina probíhala těsně kolem ní, nevšímala si toho. Uvnitř domu se převrátil stůl s lampou a lahví vodky. Ivan, který se na poslední chvilku probral z alkoholového kómatu, otevřel oči. Uviděl peklo. Sám věděl, že si nic jiného nezaslouží, ale vždy mu to bylo jedno a všem věřícím se vysmíval. Teď měl pocit, že je ještě příliš brzy. Umřít se mu nechtělo. Navíc bolest byla příšerná. Trvalo to však jen chviličku. Jeho oblečení prolité zápalnou směsí alkoholu a petroleje hořelo jako sirka. Za pár okamžiků se zadusil s plodinami. Už nic necítil. Dřevěný dům vzplál během okamžiku, vysokošlehající plameny jasně osvětlovaly okolí. Amina zírala strnule do ohně a tiše se modlila. Zároveň s dalším otřesem, který definitivně pohřbil hořící rozvrácenou roubenku podzemí, se ozvaly první stahy v jejich útrobách. Probrala se z letargie a pokusila se vstát. Intuitivně se začala ohlížet po nějakém bezpečném místě. Nebylo to v této situaci jednoduché. Obtížně klopítala šerem postuhlých bahnitých kolejích na cestě směrem k centru osady. Několikrát si musela kleknout a lezla po čtyřech. Holými koleny na tenké vrstvě zmrzlého sněhu udržovala rovnováhu během nejtěžších otřesů. Přesto potom pokračovala dál. Před ní se v prvním ranním rozdřesku objevily obrysy chrámu. Ano, to bude to bezpečné místo, rozhodla se. Když narazila na několik čerstvých puklin v zemi, které nebyla schopna překonat, zmocnilo se jí zoufalství. Ozvaly se další stahy v jejím mětru, tentokrát o dost silnější. Její chvíle se blížila. Stěžka se opřela o vyvrácený sloupek u cesty a snažila se zhluboka dýchat. Proboha, Amino, ozvalo se za ní. Byla to sousedka Naděžda Ivanovna se svou čtrnáctiletou dcerou. Ty jsi živá, pojď, pomůžeme ti. Amina se rozbrečela. Ve společném obětí našli cestu napříč trhlinami a po dalších několika minutách došli až před katedrálu. Porod chlapce, který dostal po jméno Marat, proběhl bez problému. V bohatě zdobených, i když momentálně poškozených prostorech chrámu, který je dnes znám jako kostel na nebevzetí, Ležela po necelé hodině Amina, zabalená do přikrývky a obklopená péčí sousedů. Na prsa si tiskla malý, uplakaný uzlíček a děkovala Bohu. Bylo sedm hodin ráno, 22. prosince 1910, starého ruského kalendáře. Marat Skorilov dítě bezbožného alkoholika a mladé muslimky, se z pravoslavného božího stánku vydal na svojí dlouhou, ale nepříliš veselou životní pout. Kapitola třetí Alma Ata, Kazachstán, srpen 1990 Malý autobus, původně asi v zelenobílé barevné kombinaci, pomalu kodrcal do dlouhého kopce. Blížil se k panelovému sídlišti na předměstí Alma Aty. Do zrzava, prorezlé blatníky se natřásaly v rytmu prastarého, ale stále ještě funkčního motoru. Stroj stěžka překonal poslední zatáčku a se skřípěním zastavil vedle obrovské haldy stavebního odpadu. Byla porostlá plevelem a na jejím vrcholoku si hrály dvě malé špinavé děti. Skroucená železná teč s vybledlou tabulkou, která vlála v mírném větru na jednom šroubku, dávala tušit místní zastávku. Řidič vystoupil. Rozvážným krokem obešel dopředu vyčnívající pomuchlanou kapotu a otevřel cestujícím úzká dvířka svého historického vozidla – než se pasažéři s objemnými batohy dokázali prodrat z malého prostoru ven na vzduch, znuděně se rozlížil po okolním zanedbaném staveništi a šťoural se přitom v nose. Potom si otřel ruku do rukávu už mudlané šedé uniformy a naznačil s ní pozdrav. Čtveřice vystoupivších turistů sledovala, jak znovu usedá za volant. Za chvilku se stroj s mohutným řevem a rachocením převodů dal do pohybu a zmizel za ohybem hrbolaté a rozblácené silnice. Těžký, výfukový dým se rozplynul. Vod technika, ironicky poznamenal výrazně hezký muž s chladnýma očima a s černými vlasy ostříhanými na způsob americké armády. Pokrčil mohutnými rameny. Koukám, že se tu za ty dva roky nic nezměnilo. Soudruzi nemají čas uklízet, musí na schůzi. Zasmál se suše svému vtipu a odplivl si do bahnité louže. Statná blondýnka, která si upravovala gumičku ve vlasech, se na něj zle podívala. Neměla podobné řeči ráda. Sama byla ještě nedávno předsedkyní socialistického svazu mládeže na fakultě. Hlavně, že dřív ti soudruzi nevadili, když se potřeboval, co? Zasičela na něj. Ser na to, Lenko, to už je historie. Odpověděl jí autoritativně a mávl přitom rukou dozadu. Tak jdeme, děcka Vasilčeka, ukázal bradou k několika šedým panelákům na druhé straně zarostlého prostranství. Pak si hodil obrovský batoh jedním hmatem na záda a bez čekání vyrazil. Lenka smírně uraženým výrazem se stěžka navlékla do popruhů Báglu a vydala se za ním, aniž by se zajímala o ostatní. Pod pomůžu ti, ozval se druhý muž na zastávce. Měl na sobě kostkovanou flanelovou košili a pumpky. Řídnoucí světlé vlasy zakrýval turistickou čepičkou se štítkem. Do třícítky mu ještě rok chyběl, ale nepadal o něco starší. To seš moc hodnej véno, pípla vděčně opálená hubená zrska s dlouhým zapleteným copem. Je to roztěžký, co? prohlásil účastně venca Poláček, když jí galantně pomáhal zdvihnout zavazadlo. No, celé jo. Ale když už to mám na zádech, tak to celkem jde. Vesele se na něj usmála zelenomodrýma očima. Díky moc. Vénovi poskočilo srdce. Mladoučká Alice se mu hrozně líbila. Nadšení ho ale okamžitě přešlo. Chápal, že nemá nárok. Patřila přeci k Robertovi, s tím se nedá nic dělat. S Robertem nekolným se znal už od malička. Bydleli spolu ve stejném domě. Nikdy se nedokázal dostat z jeho vlivu. Vždy to dopadlo stejně. Byl prostě věčná dvojka. Nebo nula? Občas mu to tak přišlo. Pojď už radši, nebo nám Bob uteče a Lenka se na tebe bude zase zlobit. Narušila Alice tok jeho myšlenek. Táj si klidně trhne nohou. Procedil Václav neurčitě mezi zuby. Znovu se na něj usmála. Věděla, že tohle by své partnerce do očí nikdy neřekl. Čekalo by ho peklo. Vesele zamávala s vědavým dětem na haldě a mírně předkloněná pod tíhou batohu vyrazila vpřed. Naděžda Bondarenko byla rozmazlená, kdysi velmi ambiciózní odbarvená blondýna a špindíra. V poslední době neustále přemýšlela, jak se zrovna jí mohlo stát, že uvízla v téhle díře. Byla pěkně zakyslá. Momentálně seděla na gaučíku s pestrobarevným, několik měsíců nepraným přehozem v koutku malinkého bytu 1 plus 1 na předměstí Almaty a tvářila se jako ropucha. Její muž, vysokoškolský profesor a horský vůdce Vasil, seděl u stolu uprostřed místnosti. Byl oblečený v bílé košili se zašlým límečkem, upnutým až ke krku, pil vodku s Bobem Nekolným a hádal se s ním. Říkám ti, Roberte, znovu, že s vámi na dva týdny do hor nemůžu. Naděnka je v jiném stavu, Mezi řečí se na ní opatrně podíval a pokračoval. Já mám taky svoji práci, za kterou mě platí. Prázdniny za chvilku končí. Bob vyprskl smíchy. Přejel pohledem po zoufalém kutlochu a ironicky poznamenal. Vidím, že tě platí královsky, i psí boudu tě dali, soudruzi. Věděl, jak dlouho žili Vasil a Nadia ve dvou místnostech u rodičů a čekali na profesorský byt. Vasil se zatvářel dotčeně a naděžda vypadala, že praskne vsteky. V jinak bledém sírovitém obličeji celá zrudla a rukama s olámanými narůžovo nalakovanými nechty drtila sklenku sladkého gruzínského vína. Urazil je, ale bylo mu to jedno. Alexej mi slíbil, že půjdeš na čtrnáct dní. Udělal jsem s ním obchod a trvám na tom. Zaříci to, jak chceš, dodal tvrdě Bob. Vasil si vzdychl, dolil oběma stakan a znovu se podíval na svou paní. Papírově byla jeho společnicí v průvodcovské živnosti, pokud se družstevnímu podnikání v Perestrojkovém Sovětském svazu dalo tak říkat. Jinak byla celkem k ničemu. 20letá, výrazně nalíčená a mírně tloustnoucí žena v růžovém svetříku pocházela z moskevské lékařské rodiny blízké lidem z Kremlu. Seznámili se při jeho studijním pobytu a poté, co společně odjeli do Alma -Aty, s ní rodina přerušila všechny kontakty. Když si jí miloval. Teď mu jí bylo trochu líto a trochu se jí bál. Pod obtaženým svetříkem se rýsovalo těhotenské bříško, přetékající přes gumu černých lesklých tepláků Adidas se zlatými pruhy. Ošklivě se na oba podívala a druhá bradička se jí roztřásla. Odložila sklenku, nazula si stříbrné pantoflíčky na zvýšeném podpatku a trochu nejistě přešla obývákem směrem k toaletě. Robert nasál vůni těžkého parfému a málem znovu vyprskl smíchy. Teď vážně, vasio. pokračoval, když zmizela na záchodě. Mám sebou tři lidi. Zaplatili si trek a výstup na Talgar. Tak to prostě bude. Já na ten kopec chci. Víš to už od minule a slíbil jsi mi to. Na Talgar je v srpnu pozdě. Skazí se počasí. Bude tam spousta sněhu. Alexej tvrdil, že je to bez problému. Ohradil se Bob. Alexej je vekšlák a o horách neví vůbec nic, schodil okamžitě Vasil svého druhého společníka. Družstevní cestovka fungovala jako pračka rublů, směněných na černo za české koruny a jiné valuty. Alexej vyplácel Vasila a jeho ženu v procentech. Zjevně na ně moc nezbývala. Stejně nemůžu s vámi být déle než týden, ukončil debatu Vasil a dopil další vodku. Nadia vešla do obýváku a zdálo se, že se motá ještě víc než předtím. Gruzínské víno bylo silné. Robert vstal ze židle, udělal krok ke zfušovanému, netěsnícímu oknu a podíval se ven. Střížka nad vchodem do vedlejšího domu byla pokrytá vrstvou odpadků, které obyvatelé házeli z okna. Na zapomenutém panelu mezi domy, který stejně jako opuštěný rezavý buldozer okus kus dál pozvolna zarůstal křovým, seděla jeho parta. Lenka zrovna něco důrazně vysvětlovala Vencovi a ten předstíral nechápavost. Alice seděla vedle na svém obřím batohu a něco jedla. Alice jedla neustále. No, ještě je ve vývinu, moje sladká, zrzavá kondička pomyslel si Robert a otočil se od okna. S touhle situací tak trochu počítal a měl připravenou jednoduchou taktiku. Pojď s námi nahoru na týden, potom se nenápadně vytrať a my půjdeme na ten kopec sami, co? O no to nepřipadá v úvahu, to se nesmí. Přišel bych o povolení a je to nebezpečné. Bezpečnost především. Vždyť jsem ti to říkal už minule, Roberte. Protestoval Vasil nekompromisně. Já vím, ale mám už taky něco za sebou. Hodně jsem se od tebe naučil a dal bych na ně opravdu pozor. Lichotil mu takticky Robert. Nikdo se to nedozví, když budeme opatrní. Víš dobře, že to nejde, vzdychl nešťastně Vasil. Začínal být přiopilý a lítostivý. Škoda, myslel jsem, že bych ti za ten týden ještě připlatil něco navíc pronesl s hranou lítostí Bob a z boční kapsy krátkých vojenských kalhot vytáhl ruličku dolarových bankovek. Nadia pozornila. Nevědomky se smyslně olízla a v jinak prázdných bledě očích se zaleskla chtivost. Betonová tržnice v centru Alma Aty uvnitř zářila všemi barvami Orientu. Haldy čerstvého, sušeného i kandovaného ovoce spolu s nesmírným množstvím zeleniny a koření na obrovské ploše působily jako paleta šíleného malíře. Alice, která byla do té doby zklamaná šedí a rozplyzlostí provinčního města v sovětském stylu, celá ožila. Takhle si představovala střední Asii. Natřeně se proplétala úzkými uličkami mezi davy nakupujících a obdivovala rozmanité ornamenty na oblečení venkovanů. Těžká směsice vůní a pestrost lidských typů okouzlovaly její cestovatelskou dušičku. Nakoupila několik vzorků, které jí prodavači zabalili do novinového papíru. Potom dorazila k řeznickému koutku, kde vysely půlky krav a ovcí na hácích. Hejna muh posedávala na vystaveném zboží a bylo cítit nasládlý pach. Trochu se probrala z vytržení. Uvědomila si, že je pozdě. Pohled na hodinky jí to potvrdil. Sras venku před budovou měli již před půl hodinou. Vydala se roztržitě k východu a ztratila ve orientaci. Ven vyšla na druhé straně tržiště. Sluneční světlo jí naprosto oslnila. Nasadila si brýle a vydala se kolem budovy zpět k místu srazu. Po několika metrech jí do cesty vkročil stařík v nědém obleku a zažloutlé košily s hrudí posetou několika řadami metálů. Válečný veterán s výraznou jizvou napříč obličejem hrozil holí a těžko srozumitelnou ruštinou jí spílal do děvek, co se neumí slušně obléknout. Vypadal, že se na ní vrhne a začne jí tlouct. Občané proudící kolem odvraceli tváře a urychleně je obcházeli. Alice dostala strach. Přesně v okamžiku, kdy už nepříčetný stařec přikročil na kontaktní vzdálenost, vyloupl se z davu Bob s Vasilem. Robert ji chytil za ruku a táhl ji pryč. Vasil se zatím snažil vysvětlováním uklidnit starého soudruha válečníka. Tebe tak nechat chvilku samotnou, mručil Bob. Příště si do města ber dlouhý kaloty, možná i šátek na hlavu. Tady člověk nikdy neví, koho může vyprovokovat. Dodal, když se podíval na její vystrašenou, ale krásnou tvář. Mocí to slušelo. Domlouvám se, nějak jsem se tam zapomněla a nemohla najít cestu zpátky. Kvikla nešťastně. Robert ji ještě pořád pánovitě vláčil k místu srazu. No, jo, tak už toho nech. Můžou se stát i horší věci, odvrkl znechuceně. V tu chvíli ale ještě vůbec netušil, jaké události je v příštích dnech čekají. Ve vývařovně, která všem členům výpravy připomínala horší variantu školní jídelny 70. let v Československu, bylo na výběr mezi borščem a. Něčím, co vypadalo úplně stejně, ale nebyl to boršť. Vasil, který je sem zavedl s chutí, spořádal svoji porci a právě ji zapíjel žlutým sokem z plechové várnice. Ostatní se zdrženlivě rýpali v nevábném pokrmu a snažili se hostitele neurazit, kromě Roberta. To se nedáš rád, pojďte jdeme. Zvedl se, odnesl tác do okénka, zaplatil při odchodu u kasy s kuličkovým sčotem a čekal venku. Lenka se omluvně podívala na Vasila a zvedla se také. Bylo po obědě. Prohlídka města pokračovala v parku hrdiných panfilovců. Zatímco se Vasil snažil stručně převyprávět legendu o dobrovolných obráncích Moskvy z řad místních kazachů, Alice užasle obdivovala dřevěný chrám na nebevzetí architekta Zenkova, který přežil několik zemětřesení i sovětskou degradaci na muzeum a dál pyšně vévodil parku stejně jako před 80 lety. Lenka pozorně poslouchala Vasijův výklad. Co by budoucí učitelka ruštiny měla z historie sovětského svazu rozsáhlé znalosti, které, jak se později ukázalo, byly úplně na to už jí ale prorokoval Robert před rokem, když se stal během dvou týdnů předákem občanského fóra na fakultě, zatímco Lenka zarytě schůzovala se svazáky. Tak se pojďte podívat na tu příšernost, komentoval zrovna ohizný monoblok památníku panfilovců. Nejraději by ho v tom okamžiku praštila, ale jeho arogance a síla ji na druhou stranu přitahovaly. Jednou na večírku ve vysokoškolském klubu ji v opilosti dost brutálně osouložil v koutku na uklidové potřeby. Nemělo to daleko ke znásilnění, ale ona tím byla k svému úžasu naprosto fascinovaná. Bohužel už se to nikdy neopakovalo. Robert se pečlivě vyhýbal jakékoliv situaci, která by tomu mohla nahrávat. Bylo mu asi jasné, co se jí odehrává v hlavě, a choval se k ní podle toho. V podstatě ho nenáviděla, ale i obdivovala. Podívala se vedle na svého vencu a znechuceně odešla k Alici, která seděla opodál na trávníku a jedla něco z novinového papíru. Obludný kamenný blok, znázorňující rudoarmějce opásané granáty, jak se vrhají pod německé tanky, vytvářel jejich směrem velký temný stín. Druhý den Sešlo do hor.